dámy a pánové, já vás vítám u 18. dílu Let's Play na hru State of Decay 2, ano. No a já jsem se už tak nějak jakože dozvěděl, jak my máme dokončit tady tu hru, nebo respektive bylo tam psané, že my máme vlastně dokončit tím stylem, že budeme postupovat podle tady nějakých těch, že prostě budeme plnit tady ty úkoly, tak já jsem na to hodně zvědavý. Když budeme plnit tady ty úkoly, takže prej by se nám mělo potom něco odemknout. Tak jsem... Pojďme prostě na to. Pojďme prostě na to a uvidíme, jak se nám bude dařit, no. Protože ono, celá hra je anglicky, navíc k tomu ještě nějaké slovíčka vůbec jakože neznám, nikdy jsem o nich neslyšel. Je to jako docela mazec. A je to takové... Je to taková trošičku bídička, no. Budeme plnit tady ty úkoly prostě, teďka tady má s náma nějaký Nate. Prosbičku, že s náma chce mluvit o nějakém obchodu, předpokládám, nebo něco takového. Říká tady free food, tak uvidíme, no. Kam my pojedeme doleva, že? Jasné. Pojedeme přes kopce, přes hory, přes doly. Tady už by to mělo teďka jakože... Talk to Dylan. OK, takže se nám změnil quest. OK, tak tady tenhle ten je primárnější. Skeret Survivor. No, tak tady tohle to, když prej splníme, jsou prej nějaké 4 možnosti, jak tady tohle to dohrát. A prej hodně záleží na tom, jakou vy si zvolíte vlastně klásu toho lídra. My máme tradera. Já jsem to na začátku nevěděl, že se nebude dát změnit, nebo respektive nevím, jestli se dá do teďka změnit, ale jako co jsem zkoušel, tak podle mě to prostě nešlo. No a tak my musíme plnit nějaké tady mise prostě, co má trader. Ono, když bychom si dali třeba šerifa, jakože prostě toto, co má třeba ten voják, jak kdyby, kterého jsme dostali ošetřili na začátku. Tak ten vlastně umí, že toto, ten vlastně, prostě on má i jinačí schopnosti, jinačí bonusy a je to prostě takový jinačí prostě šulek, no. Takže jako asi takhle. Trošku tady pojezdíme. Jinak vzal jsem si broku, takže by s tím neměl být takový jako problém tady. Musíme zblízka. Takhle nějak. Nabijeme. Au. Promluvíme tady s tím týpkem. Prej by měly být ty mise, myslím, že 4. Ale jako nevím, jestli budou 4. Myslím, že 3 jsme někde byli a tady tohle by teda měla být 4. Tak uvidíme, co se... Confront Lauren, Skeret Survivor. Tak to jsem docela zvědavý. To jsou Skateret. To nejsou Skert, ty vole, já neumím číst, já si to teďka na to tady dívám, to jsou Skateret, to ani nevím, co znamená jako Skateret. Co dobrá práce. Kde bydlí tady ta paní? Jasně, ty bydlíš zase úplně na opačném konci tady těch. Ježišmarja, jako těch hůlek. My se tam nejrychle dostaneme. Asi tady má, že? Pojedeme sice naopak chvíli, ale... Vem to zase driftem po tady těch ulicách. Tady se mi docela to líbí. Máme teďka military vehicle, tak by to mělo být docela úspěšné. To tady má. Tak je trošičku kratší, no ne. Co když to vemu tady? Tam to asi nebude dobrý nápad, že? Tak pojedem normálně. Minus 2 fuel. Jako těžce nám dochází zásoby, já jsem teďka hodně dlouho nebyl na žádné výpravě. Což je docela jako velká bída, na jednu stranu. Už odlejď ty blbečku. No, tak já tady budu muset asi nabourat do sloupu, no, nebo já nevím. Teďka se na mě pověsí další, no ty vole.
Tak je dobře. Tak je dobře. Dveře mají na dva, tak 20 čísel na šířku. Tyvado, tady je těch zamořených, já na to už úplně nemyslím jako. To si půjdem pak čistit s Martym, to bude ustěrna. Natočíme jednu celou epizodu 30 minutovou zas. Jenom z toho, jak tady ničíme. A tam bloutr. Žádný strachy, vidím všechno. Natočíme jednu celou epizodu z toho, že budeme jenom zabíjet zamoření. Jako chceš mi říct, že mě zase za chvíli začne hořet motor, jo? Tady ta slečna by mohla mít toolkit a ještě k tomu Béňu, já bych klidně ho odkoupil. Pěkně. Ups. Tyva, to je hlasité jak... Vrať se zpátky. Už je klid. Ahoj. Sorry for trying to cheat you. It's just that we're desperate for fuel. Can you help us? Okay. Jste jako po fuelu, jo? Hmm. Search rucksack of fuel. Tak to je, vole, velká paráda. Kde mám takový rucksack of fuel nabrat, jako. Tak searchnem tady nějaké budovy. Nebo jednoduše zajedeme domů, to by mohla být varianta. Že oni tady ty survivři mezi sebou nějak jakože obchodujou. A nám jde o to prostě jim vypomoct, protože oni by se nemohli sami dostat z těch bodů, kde teďka jsou na těch základnách. Takže my jim prostě jednoduše helpnem tím stylem, že to donesem, no. Takový je aspoň zatím plán. Takže já tady budu teďka jezdit celou epizodu, vyplýtvám si všechen benzín, co mám doma, co mám v autech, co prostě bloater sakra. A budeme plnit prostě mise jak idioti. A to nevadí, to nevadí. Mně to vůbec nevadí, vám to doufám taky nevadí. Uvidíme, tady někde by měla být odbočka doleva, to už si tady pamatuju. Lesk dveřma mi. Šup. Další. Všichni si dávají lídra jako toho šerifa, který je to nejlepší způsob, jak to prostě dohrát. Jo, co nejrychleji. My teda máme tradera, tak nevím, no. Vidíme. Jak nám to půjde, jestli to půjde taky tak dobře, jak jim. Běž pryč. Ty taky. Líbí, jak to vždycky jenom mlaskne, jak... Tak něco prostě, co mlaskne, no. Nevím, jako... To si potřebovali opravit tady tu Mazdu. Všecko nám tady jako hoří tady z těch aut, jo, to je klasika. No, my vememe tady pak of fuel. Ruksak, uděláme si ruksak fuelový. Give the one ruksak of fuel to Lauren. No, tam ještě nechci jít, já chci jít ještě dovnitř. Ale to jsem nechtěl. Já chci jeden fuel si vzít a jeden fuel tady z toho udělat bagáž. Teďka máme 10 fuelů. No a taxík vypadá docela jako v topu. Tady toto vypadá docela jako, že to ještě není vůbec rozbité. Tak se pokusíme to nerozbít po cestě. A zajedeme k Lauren zase zpátky na tu benzínku. Je to tak? Jasné, je to tak. A pojedeme bloater, sakra.
Ahoj, ty tupej blbečku, zakopni. Nemáš zájem, vadí, já taky nemám. Zátar asi, ty bych tady už dávno dělal, kdybych tady tak dlouhou dobu bydlel. Když ono se to nezdá, ale herních dní, co jsme tady odehráli tady v té hře, tak je to 18. Teďka ráno mi to psalo, jak začalo, takže 18 týden jsem přežil tady v tom světě, no. Což není zas tak moc, když si vemete za 18 dní vyhladit tady nějakých, nevím kolik mám, myslím, že tam 4000 nebo 5000 zombů zabitých na té platformě, jakože za achievement jsem dostal, myslím. To docela jde. Ono se to hlavně rychle prostě čistí tím autem, jo, to. Jako jedete, otevřete dveře, plesk, a tak se vám nasčítá, jich sejmete takhle 50 za jeden run. Ale to když jdeme čistit ty zamoření, tak sejmeme s Martym třeba 3-4 a to máte hned dalších 100 zombů, že jo. Takže tak. No, to je vpravo je někde další blouter. Jo, tam má to jeho kulaté břicho. Vychlastané. Od piva. Jdeme tady za tou paní Lauren. No. Tak pojďme za ňou. Dáme jí tady. No, slečno paní, tady máš fuel. Thanks. Máš, nemáš tady náhodou, ty bys teďka měla mít na prodej ten fuel, ne? Když jsem ti dal, ty máš jakýsi blbosti, to jsem ti určitě prodal já, stejnak. Smola, no. Goal complete, ale nekecej. 50 influence. Co nám to dá teďka? Co nám to teďka poví? Don't worry, I'll be there before you know it. Materials for everyone. My jsme tady někde mohli nabrat materiály. Materiály, to je moje druhé jméno. Zajdem tady do těch dvou baráků. Máme přece jenom Broxnu, takže se toho nemusíme bát. Navíc chtělo by to i benzín. Se tady zastavíme, trošičku prohledáváme. Teďka je to už takový, jak kdyby prostě poslední ráno. Ahoj, Blakeu. Máš tady něco dobrýho? Máš? Pěkně, vole. Pěkně dělám bordel, pěkně. Sorry, kámo. Co ty tam děláš na té střeše? Zmagořilas. Slez, ty vole. Kam spadla? Nabí. Ty vole, já vždycky, když to zašustí, tak... Oj, tady budou suroviny. Tak nebyli. Já když potřebuju prostě venkovní ty, teda venkovní, když potřebuju materiály, tak prostě nikde nejsou. Get to the trade summit? Co? To už jsem jako splnil, nebo? Aha, Oliver personal goal. Tak uvidíme, tam bude určitě nějaká porada. Excellent, we have got great neutral location picket. Ed Hoda, Vali. Já nevím, jestli mi tam jako vyjde Béňo, jo, ale... Mně se jako tady splnila mise sama od sebe. No vážně. Asi už mají dost surovin, asi někde byli prohledávat, jsou prostě dobrý. Tak, kde já se mám dostat? Já si potřebuji hlavně dostat někde, kde mají ještě benzín. Já tady tu mapu mám tak prohledanou od benzínu, že to je úplně šílené. No,
Máme tady někde nějaký barák, tady v kempu by mohl být nějaký. Zajdem tady do kempu. Třeba tam budou mít benzín. Takže kempy, jak já vím, tak by si měli udělat nějaký táborák nebo něco. Dobré. Jau. Já nemám nabité. No jist, tak zhořa ochraň ty hajzle. Asi prej hořím. I am out of gas. Já jsem taky už mimo jako plyn. Nic. Yeah, this dump's gonna have stuff I need. Tak pojď. Nasrat. Já si konečně lidi přebiju tu brokovnici, protože tady je docela horko. A když jsem teďka tady naběhl do toho fajtu, tak jsem si myslel, že mám nabito a neměl jsem. Co bída. Ahoj. Tak se mi to líbí. Vidíte ještě někde něco, co bych mohl ještě vybrat? OK. Tady ještě máme bedinku, tak pojď. Tady budou buď stavební materiály nebo něco. Nebo taky nic. Nevadí. Jasně, pověs se na ty dveře, ty blbečku. Jako vždycky. Oj, sorry kámo. Nepotřebujeme gazolín, aby jsme se dostali tam na ten summit. Máme tady někde nějaký ten, benzín nemáme. To je bída, já jsem se možná měl ještě stavit domů. Protože s tím benzínem je to tady těžká hra jako. Viking, tady jsem, ano, to bylo naše auto, tam kam jsem teďka najel. Není tady někde skupina? Tady máme doleva. Ne, my máme až tou další. Já tam možná dojedu, ale tam už se nějak jako nedostanu, takže asi tak. Protože jsem hloupý čobol a neskontroloval jsem si Bňo, no. Co, tady někde máme Bňo? Ne. Jo, tady by mohlo být, tady v těch... Tam ještě zajedeme. To by měly být ty armádní sklady nebo něco takového. Nebo hangáry. Tak, hangáry. Určitě v zombie apokalypse bych si vzal auto, které žere 1 000 000 na 100, ty vole. Ale tak. Zase. Nikomu nepatří nic, takže si kdykoliv můžete zajít natankovat na pumpu. Tady ty pumpy jsou teda dost jakože omezené. Já musím ty svodidla obět. A možná mi kvůli tomu nevyjde benzín. A tak to je fuk, kde se jich tady tolik vzalo do hajzlu? Tady vidíte tu minimapu? Těch tady je jak plných tydly fuků jako. No nic, pojďme to tady vyloutit. A dívej se, člověče, fuel. Tak pojď. To je výtečné. Tak jsme našli na první dobrou fuel. Nějaký blbeček tam tluče na dveře. A kdo to tluče na dveře? Raz, dva. Tebe jsem se kámo vůbec nelekl. Nic, my to otevřeme. Breakthrough, tak. Legendre. Doplníme nějaký ten fueláž. Můžeme za chvíli jet. Protože bez fuelu. Prostě nejsi vybavený, nemůžeš jet, no, nemůžeš hrát jako. Určitě, no.
Jako my pojedeme normálně na Trade Summit. Tak to jsem teda vej. Pojďme si s někým pokecat, s nějakýma týpkama. Se podle mě sejdou tady všechny skupiny. Nějaký obchodník. A? OK, tak jdeme do toho. Jdeme do toho, pojď. Tak jdeme s nima promluvit. Co tady pro mě máte? Ahoj. Start something great. Honest, the trade, only way to survive. Já si taky myslím. Můžeme spolu obchodovat, bude to jak v The Walking Dead. We got a problem here with a few dipshits who are out for blood. Aha. Co se děje? Yo, what the fuck? Jsi zblázni vás? Dumb shits are dead and we're still breathing. Ty vole, co se to děje? Co se to děje? Kde je Brody? Kde je Brody? Třebuji si plnit s Brodym. Okay, bigger problem. Here come the fucking zombies. Ale ty vole, my už jsme přežili i horší věci. Jsme přežili i horší věci. Dívej se, tady mu. Tady po něm střílíš půl hodiny, já ho tady odjebnu. Takže máme defendovat Trade Summit. Já mám 17 nábojů. Doplním si životy. Toto bude ještě na dlouho. 2 minuty to tady máme chránit. Tak jsi tady určitě nebyl potřeba. Hajzle. Jako se třema lidma to tady chránit, ty vado, já že na to tady budu sám jako. Dobijeme si. Teď máme na Juggera, kdyby... Hele, bloater. To je blbeček. No, pojďme, sememe, všecky je sememe. Nechceme tady ani jednoho. Nechápu, proč tady máme takovouto zónu, kde je tolik oblastí, kde oni můžou vlézat, jako. Já jsem si vzal tak špatnou zbraň. Screamer sem jde, hoši, screamer. Nice, je dole. Minuta 20. Spadni na zem. Jau, co to bylo? Aha. Ty vole, puste mě na něho. Uhni. Time to reload. Tak nabíjej, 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 nabíjej. Já si odběhnu. Odběhnu si kousek. To je feral, už je dole. Už je dole. Za rohem je tady další screamer. Pěkný. Nice. Pojďme. 19 sekund. Ježišmarja, já vůbec nic netrefu. Ty krása. Nehně ty ženská jedna. Pryč. Jugger. Poslední 4 náboje, lidi. To není dobrý.
Chceš mi říct, že ten Jugger projde těma dveřma, jo? Co ten Jugger? Půjdete po něm? Jste se zbláznili, Yoshi? Tam jde Kravler. Dobré, borci jdou na něho. Pěkně. Báječné, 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 báječné. Jugger se tam dobývá dovnitř. Může on prorazit ty dveře nebo nemůže? Jau. Právě mi křupl můj křupánek. Ano, to je on. Kdyby to chtělo, tady někde ležela mrtvola té paní. Jo, tohle to je ona. Tady možná bude mít u sebe nějakou zbraň, kterou bych si mohl svičnout za tu moji. No. Ten Jugger to bude stejnak prdel. Jig or not? Zapal toho hajzla. Jak tam mlátí na tu budovu. To byl můj poslední náboj. My nemáme už nic, co bychom po něm hodili, že? Nic, tak lidi budeme muset jít nablízko na hořícího Juggera. Aha, jau. Pomůže mi někdo tady z těch mojich kolem jdoucích? Docela by se jako hodilo. No tak pojď sem, pojď na mě. Sem pojď. Já ho navlákám na ty moje. Já ho takhle tak neporazím tady. No pojďte do něho. Ten Jugger jako dovnitř nepůjde. Hej. Pěkně vole, pěkně jsi mi dal. Pěkně mu tady dávám do pupku za nic. Jau, nech mě. Dobí si tu staminu. Pojď dovnitř, ty blbečku. No pojď sem. Já vím, že jsi silný jak silnice. No, báječné. Dobré, tak já do něho vrazím. Z druhého směru. Už mě nebavíš, kamaráde, už mě totálně mě nebavíš. Vedle. Ty jsi ale debílek. To jsou moje poslední léky. Nemám prostě munici, čím bych ho sejmul jako tady. Co to je? Předpokládám, že je to tady nějaká poslední epizoda. A dají nám tady Juggera a já tady prostě nedokážu ho sejmout, protože nemám zbraň jako jo. Nemůžou mi oni něco prodat? Oni by mi měli něco prodat, ne? Kaš. No, dívej se. Co mi prodáš? Tady toto mi dej. A já po něm našvihám tady. Ten Jugger. No tak pojď. To bylo takzvaně úplně vedle lidi. Mm-hmm.
Jasně, já nemám hitzony, ale on je má. Ježiši Kriste, jeden Juggernaut. Jeden. Sedu na tebe, ty blbečku. Už mi to tady splnilo tu misi. No a teďka na něho jdete, jasně. Brody. Let's stand together against apocalypse to making this trade and alliance official. No, tak pojďme. New commander in place. Oh, definitely. Výtečně. A pozor. Načítací obrazovka. Speed delivery. No jo. I know some of you doubted me along the way, and with good reason. But we stuck together. And look at what we built. Look at what we built, a máš zavřenou pusu, kámo. Not by a long shot. Ah, dobře, tak teďka už jo. Because if we can rebuild one town, we can rebuild the next one too. Ura lidi, úplně mám husinu, co tady vykládá. And we got our whole damn world back. No jo, je to za náma. Tak to jsem nečekal, že už to bude takhle krátký. Vyčistíte, kolik jich bylo, 8 srdcí a tím vlastně máte hotovo. Tak co? A trader. New legacy boom. Receive and visit from friendly trader and 4000 influence. Pěkné. No a samozřejmě oni si tady dají ještě logo, takže jsme dostali nějaký bonus do příští hry, když budeme hrát. Že nám to dá obchodníka s influencí 4000, což je teda velká paráda. Samozřejmě dámy a pánové, já vám teda děkuju za sledováníčko. Nebudu to, asi to tady zrovna střihnu a půjdu to hned nahrát, protože jako to je velká paráda, že jsme to dohráli, to jsem nečekal. Já jsem čekal, že to zabere ještě dalších 10 epizod, jo. Něco jsem viděl, jo, že prostě dokončíte srdce a kdesi cosi, ale nečekal jsem, že tady bude tak málo misí, které my jsme teďka už splnili, no. Takže super. Já vám děkuju pěkně za sledování, mějte se pěkně a popřemýšlím, co budu natáčet jako další sérii, ano. Na další sérii mám v plánu jednak tento rok ještě točit vlastně Total War Free Kingdom, to bych chtěl určitě natočit. A potom v nepozdější řadě, co to bylo, ta druhá hra, jo, to bylo Mountain Blade, Bannerlord má tento rok vycházet, takže jsem zvědavý, tady tohle z toho určitě budeme natáčet, máte se na co těšit a jak říkám, děkuju za sledování, mějte se pěkně a čau.